Takže, protože tady nemám žádné mluvené video ještě, a tady je samý nemluvený video, kam jdeš. Pomoc, motorka. No, takže, je to holka a nemá jméno, můžete jí jméno vymyslet do komentářů. A kšír má proto, protože by zdrhla. Kšír s vodítkem, ale takhle v pohodě. Takže jo. A s číkem se moc jako rádi zatím nemají. Ale jinak je v pohodě. Takže asi tak. A to je všechno, co jsem chtěla říct. Že něco... ne. Nechci se jí žrat granula, protože jsme jí dali kapsičku. A jinak... Je narozená asi v dubnu. Asi v březnu nebo v dubnu, ale spíš v dubnu, já nevím. To je jedno. A... Jo. To je všechno. Takže napište nějaké jméno do komentářů.